Malování, s tím se člověk narodí a má to v sobě. To je jako když se někdo narodí a má dar od Boha a hraje fotbal. Taky neví proč. Baví ho to, líbí se mu to, dělá to, snaží se být dobrý. Já nevím, proč jsem začal malovat, proč mi to bavilo. Líbilo se mi to, ale jsem zjistil, že já už to bez toho prostě nemůžu být. Já když je mi zlé, tak jdu a maluju. Zachrání mě to, když to přeženu. Je to prostě posedlost, no a nic s tím neudělám. Narodil jsem se s tím, nic jiného k tomu nemůžu dodat. Musí se s tím člověk narodit. No, co pamatuju, tak jsem vždycky kreslil. Pokud vím, v rodině nikdo s výtvarným uměním neměl nic společného. Moje první vzpomínky na to, co jsem kreslil, tak to byl řez mraveništěm. V mládí nebo v dětství jsem zjistil, že my kluci, jako když teda chceme zaujmout děvčata, tak každý musí nějak vyniknout. No a třeba se stalo, že když jsme hráli fotbal, tak já jsem dával méně gólů než ty ostatní. Ale tím kreslením... Ve škole to bylo tak, že v podstatě výtvarná výchova bylo jenom kreslení nějakých obrázků. Nikdo nám nic nevysvětloval, nikdo nás nějak neved. Prostě byla výtvarná výchova a řeklo se nám, tak nakresli tramvaj nebo cokoliv. Až potom v 8. třídě jsme dostali paní učitelku, která nám začala osvětlovat, že taky existuje něco jiného, prostě že výtvarné umění je umění. Najednou jsem jako zjistil, že existuje víc pohledů na výtvarno, no, že existuje víc pohledů na svět, než ten daný tím, že se čistě jenom obkresluje, a to mě zaujmulo. No a mě to začalo bavit. Tam mě to teda opravdu začalo bavit. Tenkrát se stalo, že nás dala na výstavu, která vlastně v Teplicích byla legendární. Tam vystavoval pan Koblasa a Mikuláš Medek. Byl kolem toho, pamatuju si, velký skandál, ale my jsme na té výstavě se školou byli a bylo to moc pěkný. A stalo se, že já jsem se prál s jedním kamarádem a já měl zlamanou ruku z té rvačky. Pak jako jsem byl pojištěný, takže já jsem po tu pojistku dostal zhruba 3000, což tenkrát byl jako téměř dvojnásobek platu normálního. Moje rodiče jako předtím mi řekli, že jaký peníze si vyběhám, tak jsou moje. No, haha. Takže já jsem dostal 3000 a tenkrát jsem měl takovou touhu, že bych si jeden obrázek od pana Metka koupil. Tenkrát byl kmání ze těch 1500. No, jako rodiče rozhodli, že potřebuju bundu, takže ten obraz jsem samozřejmě nekoupil. Dneska z těch 1500 mohlo být 1,5 milionu, no, takže to byl první z mých špatných obchodů, který jsem v životě udělal. No, takže potom, jako když vrcholila puberta a vrcholily 60. roky, jako když puberta s člověkem mlátí, tak to výtvarno není až tak důležitý. Jo, bavilo mě to, bylo to pěkný, ale důležitější samozřejmě byl fotbal, byly holky a muzika. Což teda mě taky poznamenalo. Najednou se objevil Hendrix, najednou se objevily Cream a spousta další muziky a to mě bavilo. Hudba je pro mě velkým zdrojem inspirace a dřív to tady byl zásadně rock, protože ve svém mládí pro mě bylo takový heslo, že kdo nemá dlouhý vlasy, není dobrý hudebník. Z toho tady už jsem vyrost a teďka už jako z toho roku už jsem spíš přesedal na blues, na jazz, takže už jsem teda změnil názor, i plešatí hudebníci jsou dobří a občas zabrousím do vážné hudby, ale musí to rozhrát.
No a pak přišla 9. třída, že jo, a rozhodnul se, co má člověk v životě dělat. Faktem je, že to malování mě bavilo, ale nějak jsem neuvažoval, že bych jako se tím měl živit, pouze jako koníček nebo zábava. Takže tady v Teplicích otevírali, to byla nová škola, střední průmyslová škola, obor automobilová doprava. Tak jsme se jako ze třídy, jsme se tam přihlásili tři, takže já jsem začal chodit v Teplicích na průmyslovku, automobilová doprava, obor. No a tam zase byli noví kamarádi a ještě tam se objevil kamarád Alešsova, který na tom byl zhruba jako já se vztahem k výtvarnu. Takže jsme se hodně rychle zkamarádili a tady byl takový mládežnický klub a my jsme tam začali chodit kvůli té muzice. No takže my jsme najednou začali malovat plakáty a v tomhle tom směru se nějak výtvarně uplatňovat. Takže potom se ukázalo, že jako moje volba jako průmyslové školy nebyla zrovna nejšťastnější, takže jsem tam skončil. Pak jsem udělal jsem talentové zkoušky na střední školu v Děčíně, to byla výtvarná škola, a po delší debatě s otcem jsme se rozhodli, že teda nepůjdu na tu školu do toho Děčína, ale že se vyučím elektromechanikem. Udělal jsem rozdílové zkoušky a chodil jsem do toho učení. A tam jsem potkal mýho kamaráda, Jeňu Šandrika, od kterého mám portrét, který mě maloval asi, to nám bylo tak 17 roků. No a tak nějak to šlo, že byla ta muzika, už jsme začali chodit na pivo, tak už náš diskuzní kroužek se rozšířil, no a najednou tady byla vojna. No, tak přišla vojna a já jsem sloužil v Kadani. A tam se stalo, že jsem tam potkal svého pana učitele. Karel Schweiner se jmenoval, byl o hodně starší než ostatní vojáci, nám bylo nějakých 19-20, jemu už bylo 27. Dlouho se vojně vyhýbal, ale nakonec se stejně nevyhnul. No a byl to malíř. Zkamarádili jsme se a mě začal učit. A bylo to jako scénka z filmu, kdyby jsme seděli na záchodě, na latríně, vedle sebe. On mě dělal přednášku a já jsem si dělal zápisky. V pyžamu jsme tam seděli po večerce, byla to legrace. No. Na vojně jsem maloval hodně, protože nás potkala, jak se říká ve Švejkovi, ta nehoda, že z něho se stal lapiduch a já jsem se stal proviantním skladníkem. Čili, že jsme měli oba spoustu času a v jedné části proviantního skladu jsme si udělali takový malý ateliér a tam jsme malovali. Říká se, že když je člověk na vojně, takže se z něj stane chlap, že zmoudří, usadí se a dostane rozum. Tak to se mi nestalo. To malování mi začalo bavit ještě víc. Začal jsem být s tím už známý v okolí. No, že čas že běžel, všechno si to sedlo, no a já jsem se vrátil k malování. Pravda, že to bylo i jako pod vlivem vojenského kamaráda Karla Schweinera, který mě bombardoval dopisama s tím, že může udělat výstavu a že by bylo hezký, kdyby jsem si tam něco vystavil. Takže já jsem namaloval několik obrázků a vystavil jsem je v Chomutově. A ty obrázky se líbily. Takže to byl takový jako postrčení s tím, abych se na to nevykašlal a abych teda pokračoval v malování dál. Ono by to přišlo stejně, protože člověk to má v sobě. Jo, malování to je věc, kterou člověk nějak dostane do vínku a už se jí nezbaví. Je to tam a asi by to zůstane až na dosmrti a počítám, že umřu se štětcem v ruce. Z mýho pohledu, chlapskýho, je ženský svět absolutně absurdní.
v roce 80 byla výstava amatérů v Duchcově na zámku. No, tam jsem dal obraz spící Venuše. Byla to parafráze, v mým podání teda nebyla nahá, byla oblečená, akorát před ní byl popelník a byl tam tipnutý cigáro. Ale přesto mě ho vystavili. A shodou okolností můj obraz visel vedle obrázku. Byl to napůl obrázek, napůl objekt. Jmenovalo se to Roháč z Dubé a jeho autorem byl Eduard Vacek. A jak jsme vedle sebe viseli, tak jsme se posléze i zkamarádili. A byl to další významný bod v mém životě. Já jsem najednou zjistil, že to je ono, to je to, co bych já chtěl. Předtím jsem dělal buď to parafráze na klasiku, anebo v rámci toho učení jsem kopíroval klasiku. Pavel Kreml je samozřejmě jako výtvarník do značné míry sebestředný. To patří samozřejmě k tvorbě, protože kdyby nebyl, pak by asi jeho tvorba vypadala jinak. To, co mohu říci, miluje ženy. Nadevše miluje ženy. Tak jedna zpěvačka ho nazvala Močo. Nedalo mi to a asi půl roku jsem ho nazýval tímto pojmem. Měl z toho radost, ale nelíbilo se mu to. Protože cítil určitý osten ironie. Ale to samozřejmě u nás, ta ironie je podstatou věcí, protože ironie a mystifikace, že jo, ludismus, to jsou všechno věci, které dělají život krásným a jsou zbraní proti banalitě. Všeobecný názor je, že maluju ženy. Pouze ženy a nic jiného než ženy. Není to pravda. Maluju spoustu jiných věcí. Před časem jsem udělal jednu velkou výstavu. Tam to byla opravdu velká výstava a ta se jmenovala Slavné ženy v dějinách současnosti a budoucnosti. A je pravda, že tam teda bylo 48 obrazů jenom žen. Pro mě osobně je dopad nebo reakce publika je pro mě hodně důležitý. Je to pro mě hodně důležitý, protože je tam nějaká zpětná reakce. Když už si někdo něco myslí jinak, tak aspoň přemýšlí o tom. No a což si myslím vlastně, že je smysl umění. Jdu, dívám se kolem sebe a něco vidím, něco mě napadne, něco mě pobaví, něco mě rozčílí, něco mě rozesměje, no a na to já reaguju. I když se třeba zdá, že tady mám obrázky, které v podstatě nesouvisejí se životem, ale souvisejí. Aspoň teda tak, jak já to vymýšlím, to, co já tím myslím, tak to vždycky souvisí se životem. Takže já zobrazuju, samozřejmě s nadsázkou, svět, který se může někomu jevit jako pokřivený, ale takhle to je, bych to nazval panoptikum. Tím, jak je roztodivnej, jak je možná lehce pokřivený, tak já ho tak udělám.